Karel Jarolím vylepil na střídačce na ty stěny takové různé varianty standardních situací a byly tam i slogany směrem k hráčům. Měl tam napsáno třeba my je svlíkneme do naha, sundáme je z té hrušky na zem a tak dále, takový jako motivační řeči. Zabrali to kamery. Nejdřív zeptám vládě, jestli to jako zažil někde od nějakého trenéra, že by to takhle bylo vylepeno přímo na střídačce. To tak přímo na střídačce jsem to nikdy nezažil. Je to pro mě novinka. Prostě, aby to, nevím, většinou se to dává samozřejmě v kabině před zápasem, ale na střídačce jsem to teda neviděl. A tak Mirek zná Karla, protože s ním byl u národního týmu, tak je to novinka teď? No, tohle to nepsal Karel, jako to ne? Na žádný případě. To tam bylo nastrčený. Asistenti určitě zapracovali. Bylo to novum, jako to jsem taky ještě nikdy neviděl. Jsem přesvědčený o tom, že tam měli během přestávky hlídače u té střídačky, který by případně zakročil, kdyby někdo chtěl fotit na mobil nebo něco, aha, takže to bylo určitě pohlídaný. A pokud to udělali takhle, že tam nebude někde papírek hrabat, že když střídají, tak zase se to přehledný, nic proti ničemu, ale je to neobvyklé. No. Ty máš taky třeba motivační citáty v šatně, nebo máš nějaké speciální požadavky směrem k pořadatelům, co musíš v šatně mít, aby se cítil jako dobře a namotivoval? Mám jako jediný, a to je varná konvice, jak si mohl udělat čaj. Jo, no, a jsem takový skromný? Jsem takový vydechlo, no, trošku, ale tohle je inspirativní samozřejmě. Napsat si tam jako dneska je svlíknu do naha. To jsem si dřív ani moc nemusel psát, to jsem jako věděl, že se musí stát, ale teď je jiná doba. Ano, no. Je jiná doba, i třeba když to vztáhnete ke svému sportu, nebo tohle bylo i za vás v tenise? Jakože... No tak my jsme nekontaktní sport, tenis, že jo, individuální sport, tak tam většinou je to mezi jednotlivýma hráčema, že už spolu hráli víckrát třeba a teď si mezi sebou musí vyřizovat účty, že jo. A oni si dobře pamatujou, kde to bylo, jak to bylo, že jo. To znamená třeba dneska, já nevím, tak třeba Federer, já nevím, kolik odehrál s Djokovicem, odehrál třeba 40 zápasů, že jo. A teď oni si přesně pamatujou, kde kdo vyhrál, kde kdo prohrál, kolik to bylo, kde kdo měl matchboly, co kdo komu proved během toho zápasu a tak dále, že jo. Takže ta motivace tam je vždycky. A na schvály třeba se nedělali za vás, že vám někdo schoval boty v šatně? A to se dělalo, samozřejmě. To rakety mě schovával Ilie Nastase, Rumun Ilie Nastase na Roland Garros normálně taky. Dva rakety schovali také za rok a čekali. Teď hráči čekali, až když přijde, co bude hledat rakety. No já samozřejmě si mi nemohl najít, tak jsem okamžitě si říkal, no tak to je jedině Nastase, tak jsem šel na něj. A samozřejmě sranda byla, že jo, hráči z toho měli legraci a tak dále. Takovýhle věci se samozřejmě dělali. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.